energy. Party team, wait for your results. We are waiting for four judges. Two judges. Tome, tady u nás už nám chybí pouze dva poroci a my budeme vidět, jak to dopadlo. Už jeden jediný. Dámy a pánové, my v tuto chvilku už víme, jak vypadá pořadí pro tuto chvíli. My si to dozvíte za pár sekund. Ano. Tak tedy, je to tady. Show!